Ahoj, vítám vás u dnešního takového seznamovacího videa, nebo respektive pro ty, co mě pravidelně sledují, tak bych chtěl aktualizovat teďka v květnu, 16. května 2024, svůj v podstatě vozový letový park, tady, se kterým v podstatě teďka budu absolvovat 3 akce velice krátce po sobě. Bude se jednat o RC prezentace modelů mých na veřejných akcích, které vám teďka sdělím, kdy se budou konat, kde se budou konat. A jednu hlavní bych chtěl vypíchnout, protože tam jsem spolupořadatel. Jo? Než vám ty modely tady představím, které samozřejmě jsou všechny v provozu a všechny se dají nějak odprezentovat, samozřejmě autíčka, včetně dronů se stabilizací půjčit, tak máme tady před sebou v podstatě 3 akce. Ta první se bude konat 25. 5. v Záříčí, tam jsem byl pozván starostou obce, už jsem tam byl minulý rok, je tam obrovský fotbalové hřiště a pro děti v rámci jakoby takového dětského dnu a samozřejmě i pro dospělé zájemce tam budu ty modely ukazovat, prezentovat. Na hřiště spousta prostorů pro let s letadly, i s těmi většími, samozřejmě jenom s tím můžu letět já. Děti si můžou vyzkoušet auta na příslušném místě, je tam takový plácek, mám tady offroady, takže není problém s dronama, tam je prostor dostatečný, jo, pod dohledem není žádný problém. A další akce je 1. 6. to je přímo na Den dětí, to budu zase tak jak každý rok v podstatě v Nových Hvězdicích, kde zase spolupracuji se starostou a s místní komunitou, kde zase pro děti, tak jak i na těch v tom Záříčí, bude i doprovodný program, to znamená zase haseči, malování dětí na obličej, minibajky a podobné věci a já jsem tam jako součástí zase ukázka RC modelů. Dneska tam mají nějaký nový asfalt, takže tam budu moct jezdit i s těma onroadama víc bez problémů, tráva pro offroad, prostě paráda, zase drony na malém plácku, tam můžu ukázat. Letadla tam bohužel prostor nemají, i když s kapem S2, kterou mám tam schovanou za buginou, kterou vám ukážu, tak tam taky může vlastně letět díky malému prostoru a stabilizaci. No a ta hlavní akce, nebo ta největší, kde jsem tím spolupořadatelem, a to už jsem dával i na sociální sítě, to je vlastně na Výklopníku, což je ta historická památka na Baťově kanále, je to blízko obce Sudoměřice a tam právě s tou společností, která provozuje tu půjčovnu lodí a má tam i to občerstvení a můžete si prohlídnout i tu historickou památku po Baťovi, tak tam bude vlastně RC den s modely. Já tam budu mít hlavní slovo tady právě na tom ostrově, který se tam nachází a v tom přístavišti, tak jednak tam budu zase možnost si vyzkoušet některé z těch modelů, letadla na přilehlé louce budou k dispozici na ukázku mnou, s tím, že samozřejmě v rámci FPVčka drony nejsou problém, loď, kvůli které se to taky dělá, tam právě bude to stěžení, že si lidé budou moct vyzkoušet i RC loď, s tím, že tam budu mít i svoje kamarády, po případě tím mě půjčí svoje lodičky. To znamená, loď bude to hlavní, že si budete moct vyzkoušet loď s motorem v tom přístavišti, což bude vlastně uzavřené místo pro vás. Na poloostrově budou jezdit ty offroadové auta, v blízkosti potom i ty onroady. Na poloostrově i droníka si budete moct vyzkoušet. A samozřejmě, když tam přijdete se svým modelem nebo se svou lodičkou, tak se tam samozřejmě budete moct projet. Taky pro rodiny s dětmi je tam potom vstupný. Já vám nakonec tohohle videa dám i upoutávací banér, na který si pak můžete podívat i v rámci sociálních sítí jako Facebook a tak dál. Co se týče té akce, tak ještě se upřesňuje čas, ale myslím, že někdy od 10. hodiny dopolední až do odpoledních pozdních hodin tam budeme celý den. Zase tam bude doprovodný program pro děti, možná skákací hrady, nějaká hudba, přirozeně tam občerstvení po celý den a tak dále a tak dále. Navíc si můžete tam půjčit loď od té společnosti a můžete se projet směr Skalice na slovenskou stranu, anebo zase naopak ke Zdymadlu na druhou stranu, jako jo, směr Hodonín a tak dál. Tak, jestli jsem to řekl správně, ne, Hodonín, Strážnice, pardon. Tak, a co se týče ještě jedné věci, jelikož spolupracuji se společností Moje RC, tak jednak na té akci bude ještě zapůjčen ten Traxxas XMax, ta 1:5, ta šílená potvora, kterou jsem testoval, to tady zatím není, ale na všech 3 akcích bude. A také na těch akcích budou k dispozici samozřejmě jejich vizitky se slevovými kupóny, takže kdo bude mít zájem, tak pak, když se některý z těch modelů, který od nich mám, bude líbit, není problém si ho s tou slevou, kterou oni tam poskytnou, zakoupit, ale bude se to samozřejmě jaksi vztahovat na jakýkoliv jejich sortiment z jejich e-shopu, případně v jejich kamenné prodeje v Brně na Jugoslávské ulici. Takže to je další sponzor, který se do toho tak nějak vložil, aby ty akce měly zase trošku větší nádech. No a teď se pojďme podívat trošku blíž k těm mým modelům, který tam budu mít, nehledě na to, který mě ještě třeba půjčí kamarádi, aby tam bylo v provozu těch modelů víc. Takže já nevím, čím začít, asi začnu autičkama a tady v té obrovské skupince těch modelů bych ukázal ten nejmenší model, což je Turbo Racing 1:86, plně proporcionální autíčko, který bude v provozu vlastně na mým kempingovém stolečku. A to bude taková raritka oproti tomu největšímu Traxxasu XMax. Ano, takže tohle tam určitě bude jezdit. A přes USB to velice rychle to nabiju přes USB a bude to v podstatě provozu snad po celý den. Takže Turbo Racing. O něco větší je 14-tinka Amewi Breaker, což je takovej závodák, čtyřkolka na gumových kolech. Zvládne to i lehký terén, ale kvůli světlosti se to moc nedoporučuje. Ale má to samozřejmě krytý převody, takže není problém. Svítí to, náhon 6-4 kol, plně proporcionální řízení. Nejenže můžu dát baterku dovnitř, ale mám tady vysokokapacitní větší lipolku, takže díky tomu vlastně na korbě jsem schopný v podstatě to držet v provozu skoro až 3/4 hodiny. Pak vyměním baterku za tu menší kapacitu, tahle se zatím nabije a furt to budu točit do kolečka. Samozřejmě osvětlení vpředu, vzadu, klasika. Hlavně tady u těch modelů stáhnu výkon, čímž to umožním vyzkoušet si i tím nejmenším, protože kdyby to jelo naplno, tak mnoho lidí to nezvládne. A hlavně, když bude snížený výkon u těch modelů, tak samozřejmě se zvýší mnohonásobně doba jízdy, protože menší rychlost, menší odběr, že jo, co si budeme vykládat. Takže tady máme Amewi Breakera. Pak je tu trošku větší desetina. To je samozřejmě můj závodní monopost X-Ray X10 2018. Se střídavým motorem, samozřejmě náhon pouze na zadek a je tam výkonný střídavý motor. Samozřejmě zase i tady se dá snížit výkon. Bohužel díky velmi nízké světlosti podvozku je potřeba fakt hladký asfalt a díky tomu, že nejsou kryty převody, tak zase, když jdu nečistotu, můžu zničit převodový ústroj, který tam mám teďka nový. Takže pokud tam bude k dispozici asfalt hladký, není problém snížit výkon, děti si s tím zajezdí, jinak to bude spíše na ukázku. No a pak je tady hlavní 1:10 HiMoto XSTR, čtyřkolka, bugina, projede to cokoliv, jakkoliv, zase snížím výkon, dlouhá doba jízdy, do toho mám dokonce i baterky do letadla, protože to jezdí jak na 2S, tak na 3S. Samozřejmě musím tomu snížit výkon, protože jinak je to nebezpečná střela. No a v podstatě je to auto, který je do všech možných podmínek, včetně hrubého asfaltu. Takže to bude takový lákadlo. No a samozřejmě, když budou chtít lidi vidět, jak to je na plný výkon, tak samozřejmě to otevřu a ukážu jim to, že není problém. Tak, takže to máme autíčka. Myslím si, že s tím přihlédnutím, že mě ještě mohou kolegové půjčit svoje modely, pokud by tam nejeli se mnou a nedělali mě tam doprovod, o čemž ještě s nima budu jednat, tak i tak je to už dostatek a ohlídat to všechno v provozu bude docela náročný. Když se přesuneme do vody, tak já tam budu mít samozřejmě Vektora SR-48 Pro od Monstru, do toho mám 5 baterií, doba jízdy zhruba 8 minut, bez problémů mezi tím zase nabiju baterku, nebo budou malé přistávky. Už jsem tam na kanále, nebo respektive v tom přístavišti s tou lodí jezdil a je to vynikající. A je tam i taková spojnice mezi tím přístavištěm a hlavním baťovým kanálem a tam můžu vyzkoušet, jak ty lidi, případně ty děti budou šikovné to vlastně na vizuál dokázat uřídit. S tím, že dokonce na tuhle loď můžu dát i FPV analogový systém a tím pádem vlastně dětem nasadím brýle a můžou využít nebo vychutnat si tu chvilku, ano, sedím v té lodi jako ten kapitán. To platí i jakkoliv modelu toho auta a samozřejmě k dronu. Jo, není problém. Mám mobilní kamerku malou, analogový brýle a na cokoliv to tady můžu vlastně umístit. Tak, takže máme tady i loď s tím, že tam budou minimálně další 2 půjčený. Super. Pak tu máme drony, tak to je jasný, plná stabilizace, omezím tomu prostor 30x30 a na volném prostranství víceméně se nemůže nic stát. Samozřejmě chce to zase nějaký odborný dohled. Mini 3 Pro se stabilizovanou kamerou a tady máme Avatu první generace, k tomu mám samozřejmě FPV brýle a na motion control, který tam budu mít. ty děti si to taky bez problému můžou vyzkoušet. Zase jim tam můžu nastavit nějaký 30 na 30 a víceméně není žádný problém. No a co se týče letadel, tak tam pokud bude prostor, tak určitě tady můžu ukázat a děti si můžou vyzkoušet tady ten Monster S2, který má jednak stabilizaci letu a myslím si, že i začátečník není problém, asi s tím zaletěl, protože když to letadlo náhodou havaruje, tak odpadne vrtulek, to nasadíte a letíte dál. Je to prostě nezničitelný model s dobou letu zhruba 4 hodiny, což je úplně krása. A nezalekne se ani silnějšího větru, jak jsme zjistili v rámci testu. Takže toto bude určitě pro začátečníky možnost vyzkoušet. No a pak tu máme samozřejmě Easy Trainera 80 cm, ta už samozřejmě žádnou stabilizaci nemá. To už je pro zkušenější piloty, ale pokud tam bude prostor, jakože tam prostor je, tak ho můžu samozřejmě ukázat. Je to ale zase už trošku takový rychlejší model, takže rozhodně začátečníkovi bych doporučil něco ve stylu beta, větší rozpětí, třeba tohleto, ale ve 1200, jo? Co jsem testoval 1280 Monstra. Pak tu máme Atoma RC, to je tady to zadní letadílko, to je samozřejmě 1,60 m rozpětí, mám tam samozřejmě autopilota, je to FPV speciál s dlouhým doletem, s dlouhou dobou letu, zase dá se ukázat, dětem se nasadí brejle na vizu a to tam prolítnu, pokud bude s tím kde přistát. Takže děti nejenže uvidí FPV z těch onroadů, z lodiček, z dronů, ale i z toho letadla teoreticky. No a pak tu máme samozřejmě konstrukčního swish 1,40 m, což je vlastně takový akrobatický, rychlej svižný větroň, který se nezalekne ani základní 2D akrobacie. No a nebojí se samozřejmě větru, ale tam už teda potřebuju, aby byla trošičku lepší přistávací plocha, abych to zbytečně neničil, že jo? Protože tam je fakt potah a zatímco s EPVčkem přistanu v podstatě i na hlíně, když by na věc přišlo, tak s konstrukčním letadlem tohoto typu rozhodně ne. Už kvůli té kvalitě a prostě celkově si těch modelů vážím. Takže tohle je v podstatě moje taková celková skupinka těch modelů, který můžete tady na těch akci zastínout, které tam budou na ukázku v provozu. Dozvíte se o tom spoustu věcí, na dotazy samozřejmě budu odpovídat. No a řeknu vám, už předem bude to náročný, hodně náročný, vím, jaký to je, ale zase se ta široká veřejnost, která tam bude, může něco dozvědět. A možná tak přilákám do toho našeho světa RC zase nějaký nový nadějný nováčky. Ať už se stanou pak závodníky v nějakých onroadových tratích s autíčkama, nebo jen hobby piloti s letadílkama, nebo si prostě pojedete na nějakou offroad dráhu, zajezdit třeba tady s 10, s HiMotem nebo s jakýmkoliv jiným podobným modelem. Takže to bylo ukázka modelů, představení akcí, ta největší bude samozřejmě na tom výklopníku 15.6. Teď vám dám nakonec vlastně ten plakátek a do popisu i odkaz na tu akci, která je taková ta fakt největší a bude pro širokou veřejnost, tam to jsou spíš obecní záležitosti. No a možná se s váma s některýma tam na té akci uvidím a budu se tam samozřejmě s pořadatelema na vás těšit. Takže mějte se pěkně, díky za pozornost, že jste sledovali tohle video až do konce, díky za vaše odběry, lajky, případné komentáře. Mějte se pěkně a letu a jízdě zdar.